Marečku, Marečku, ty stehno. Máro, Máro, ty stehno. Ty stehno. Ty stehno. Marečku, Máro, Marečku, Marečku, kuk na mě. No, pěkný. Tak chceš to stehno? Se mnou nebudeš mluvit. Ty se mnou nebudeš mluvit dneska. Co? Se mnou nemluvíš? Marečku, ty se mnou nemluvíš. Narvi si to tam celý třeba. Ty stehno? Tak povídej nám něco. No hlavně nám něco povídej. No povídej. No povídej nám. No honem, povídej. Máro, povídej něco. Je ta máma. Tak povídej. Tam bude pěkné na skvěle. Vy chceš stehno? Chceš udělat stehno? Chceš stehno? Jo. Chceš udělat stehno? Marečku. Marečku. Usmíj se na mě. No, nemůže usmíj. Usmíj se.